Tak jsme tu. Hej, Kazm. On to řekl, čet. No, we shall not abandon the dream. No one can catch us. No one can stop us now. Tak. Teď si musím vzpomínat, jaká byla ta cesta správná, ty vole. Je to tudy. Takže já jsem to už udělal špatně teďko, jo, dobrý. Mikuláš, jdi. Jak se kámo bagnul u toho kos... OK, tak tohle jsem kámo klasicky nikdy neviděl prostě. OK. Tak první arena. Vážně ne, jo. No já ho prostě naháním špatně. Já musím nějak obráceně. Jo. Tady je ta arena. Mám jí. Co to bylo za voice line? To se děláš, prdele, kámo. On to pak zakástil. Já jsem myslel, že to kástě ve druhé fázi tohleto. Debil. No tak to se nás dělat, to jsem fakt nevěděl. Co si právě říkal, že prostě jakoby, my teď nic neuděláš, jo? On prostě akorát má ty, tu kejnu, ze kterou dává ty rány a dobře no. Ne! Kámo, ne! Ne! Do prdele. Jo, naštěstí to už funguje, dobrý, co se lek. Počka, tohle je špatný výtah? Vážně? No ale já musím se dostat k té první, ne? Přece. Jo, jasně, protože tam je ještě ta druhá zkratka. Jo, proto tady byl ten mechanismus, už to chápu. Tenhle ten. Yes. Jo, jasně. Jak je Mikuláš jednoduchý, tak rovnako je i tak já. No, Mikuláš je jednoduchý, je, jakoby reálně. Jako kdybychom se teďka bavili naprosto seriózně, jediný těžký boss v této hře, tak je... Že to mám fakt vypnout ten online, kvůli tomu. A fakt jediný těžký boss ve hře, tak je reálně akorát Orphan. Tak a teďko to je tudyž. Jo, on je tamhle, jasně. A
Lawrence je těžší, no kámo, ale je to, Lawrence je třeba totální ucpat. Lawrence je třeba nejhorší boss v celé hře. A prostě to je tak strašně špatný design, až to je neuvěřitelný, jo. Prostě doslova o Lawrence bych dokázal udělat video normálně, prostě jak špatný to je. Kde je? Tady. To se dělá špíčo. Kámo. What the fuck? Co se to do prdele děje? A mi dal ránu, stagger a ráno? Nebo jsem mu já dal ten stagger a on se z toho instantně zvednul a zabil mě? Co se teďko stalo? Ty já vůbec se nemá nechápu. Dobře, takže vážně mám vypnout ten online kvůli vám, jo? Pak vás to strašně baví, mi tady prostě ty vole likvidovat stream tímhle tím, jak se to kurva vypíná. On tady to nejdvajduje, jo, takže proto by tady pořád zvoní ty zvonky, jo, mi chceš říct. Kámo, kam běžíš, vole? OK. Ach jo, takže by bylo to prostě hra jako vážně jako totální sráči prostě, jo, teďko. No prostě já to asi... Let's go. Děkuju, Paleto, děkuju, děkuju. Ty vole, a znova. Takže ta jeho abilita opravdu jakoby dává stagger. No a kámo. Píče, já se posadu. Prostě tak já mu dostal, jsem tohle hrál poprvý s Cleaverem, tak já jsem ani neviděl tyhle ty mobky, prostě já jsem mu dal rána, šel jsem pryč. To je úplně děsivý, jak ten Cleaver, jo? Úplně vlastně kazí celou tu hru, ty vole, jo. Nebo zjednodušuje, jako jo.
Kámo, já se pojebu. Majestic! A hunter is a hunter, nice. Even in a dream. But alas, not too fast. The nightmare swirls and churns. Tak, dole by měla být, myslím, že Bloodstone, že jo? Jo, hlavně tady tlátám pičus. Tak, nádhera. Tak, tohle už potom víc, myslím, že není, že jo? Počkej, what the fuck? To někam vede? Tohle? Já jsem možná vedu z Demon's Souls, že jo? Tam je podobný koridor. Jo. To bude ono, ty vole. Jo, takže to je Moonruna. Výborně. Ta hudba je úžasná. Tak, let's go, pojďme! Tak, takže to můžeme skipnout teďka, že já myslím. Jo, tudy. A... Počkej, co? Je tam, že jo. Počkej. Ty, já jsem totálně hvatanej normálně. Prostě, jak se člověk zvyklad ty speedruny koukat? Tak teďko vůbec nevím. Možná mě zavřel? Možná tudy? Počkej, Iron Door Key? K čemu to je sakra za... Ne, právě speedrunneři, tak normálně zbu skáčou na hlavu v tamtý fázi. A zabiju ho v té místnosti totiž, jo? To je k tomuhle? Ne. Moment. Já se zblázním. Tady. Máme ho? Ne, tohle je... Ne.
Tak a dost. Tady je Chang, výborně. A dropnu sem. Jo, jsem tu. Počkej, jestli dáš prdel, co to je za ránu tohleto? Počkej, what the fuck, ale jakože úplně what the fuck, kámo, úplně what the fuck. Tohle je normální? Tohle má dávat týkáčko? What the fuck? To se dělá šprdel, kámo. Já se fakt normálně, ty vole, říkám, že začíná mi posledně spousta těch bossů je prostě bullshit design, ty vole. To se znamená není možný, to je to fakt. No. Výborně. Jde se od něj něco nedal o roloji, kámo, ale chápeš, že ho potřebuješ jako tak nějak zabít třeba, rozumíš? A jakoby roloji, je to Bloodborne, tady nejsou roloji. Pytle, kámo. Prostě já budu, kámo, já prostě zabiju tady 15 věcí na první ráno a pak tady budu prostě umírat na Mikulášovi normálně. Neuvěřitelný. Kámo, vat... Dobře, prostě, můžu já mu kámo dát nějak stagger? Prostě to mi řekne, že to nejde, ty vole. Prostě, jestli to je normálně zbraň? Ne, nejde to. Ne. Takže on má nekonečnou posturku, prostě týpek, jo? OK, tak to je fakt divný tohleto. A znova, jo. Pff, super.
Výborný. To prostě má je přirozeně málo damage prostě, jo? Že, chápete mě, že je to, trvá to nepřirozeně dlouho na to, abych já prostě dokázal z té fáze dostat, jo? Prostě to je úplně strašně divný tohle, to fakt. Prostě i s papírem, tak ho zabijím prostě 5 minut, ty vole, normálně. Majestic. A hunter is a hunter. Debeče, v pořádku, a vždycky byly ty fajty takhle dlouhý? But alas, not too fast. Au. A já tady je to zrcadlo. Tak, kde je? Tamhle. Vole. Nemeče, v pořádku, já se teďko spíš opět ptám na to, myslím si, že je strašně divný to, že by ty fakty prostě trvaly díl než 5 minut třeba, jo. A, kam zmizel? Ty vole a dost. Tak. Skoro ty vole. No. Tak, a kdyby mě teďko nezavřel, tak jsem schopný vždycky zda normálně dostat, že jo? No. Do pytla ty vole. Tak je to tady. Počkej, je to ta arena? Ne, není, to je ta druhá. Kámo, uhni do píči. Ale jakože fakt už do prdele. Tak, jsme tu. Co děláš, prdel, kámo? To si... Prostě, what the fuck? Co já můžu s tímhle tím spelem jako normální hráč udělat prostě? Když tam máš ideální build a tam máš teda ideální kombinace prostě.
Jo, teď to je vlastně strašně jednoduchý, děkuju chat, takže vlastně stačí mokrát dávat stagger zbraní. To je celý. Ne, to není obrok samice, to není obrok samice, to je prostě akorát potřebuješ vzrušit ten cast s tím, tu pistoli, to je všechno. To je prostě úplně třeba jakoby trapná věc vlastně, že je tohleto. Ježišmarja, to je tak banální boss tohleto. To je, z toho jsem teda fakt jako extrémně otrávený z toho bossa, to je fakt. Že jakoby chápu, co to mělo být designově, ale fakt si říkám do prdele, tyjo. To prdele. Prostě? Jako začínáme i fakt prostě pocit, že jsem vybral třeba jako nejhorší zbraň ve hře, normálně mi přijde. Že to, co vlastně jakoby já dělám, tak je jako challenge run, reálně. No. Majestic! A hunter is a hunter, even in a dream. But alas, not too fast. The nightmare swirls and churns. Yes, Nick Armor. Tam by to stalo uteklo od kombinace, no tam je to spíš, tam je to prostě spíš o tom, že já jsem se kam jakoby fakt extrémně těšil na replay Bloodborne, jakože úplně kámo nejvíc, jo. A prostě zjišťuju, že jakoby fakt hrozná spousta těch věcí, takových jako nic moc, jo. Prostě jakoby každá druhá je taková divná hrozně, no. Nevím. Prostě třeba to je teda moje chyba, jako jo, ale fakt, nevím. Prostě možná, že po Elden Ringu prostě všechno je špatný třeba, no, já nevím. Prostě možná, že to fakt tak je, no. Prostě přesně jak to říkal Vidrail, no. Tak, levá, jo, zaprava. Jo. Vyskřík, jámo, kde je do hajzlu? Prostě kámo, what the fuck, kde je do píči? Tamhle je ta arena. No. Konečně. Výborně. Počkej, a teď to bude prostě obíhat znova? What the fuck, kámo? Co to je za blbost tohleto? Kde je do hajzlu?
Tak, konečně. To je stíhám, co? Ach jo. Kámo, ach jo, ty vole. Zpátky nahoru a doprava, že jo? She once did for the vacuous woman. Grant us eyes. Grant us eyes. Super. To se děláš, pedel? Kámo, ale jak to jako dokástil? Cosmos, of course. Takže ten stagger nefunguje prostě. Nechápu to. Takže ten stagger nefunguje prostě. Co se teda teďko stalo jako reálně, abych to pochopil? Bylo to moc brzo? Bylo to moc pozdě? Uhybili jste tam k němu. Já se ptám na to, jak to, že mu nedala ta pistole ten stagger. Mám slovo pistoli? Je to o damage, nebo prostě... Co se teda teďko jakoby reálně stalo? Dobře, takže prostě v momentě, kdy to začne kástit, takže to se vás zvedne ruce, to se musí být zakástit. Tím mu přerušíte ten cast. Rozumím. Píček, já mám, to je taková bolest, ten boss fight. Tyve, to s vás jsem, nikdy jsem tady neměl problém, nikdy. Prostě fakt se připadám úplně jak totální nováček, normálně. Prostě můžeš, jakoby, můžeš dojít ke mně? Tak, jedna fáze. A jdem. Majestic! A hunter is a hunter even in a dream. But alas, not too fast. Známo se rychle. Zajímavý. Tak, portál, první drop. Myslím. Jo, tamhle. Počkej, to je zase jiný zrcadlo tohleto? What the fuck? Kámo, what the hell? Teď to tady dělá to samý znova, jo? To... Co děláš, vole?
Tohle je... Počkej, a teď to je zvaté Mirror? Já se fakt doma dneska zblázním asi, co to dělá? Kam on běhá pořád stejně? Já nemám ale kam jakoby běhat jinam. Já takhle nemám žádnou jako jinou cestu, vole. Tak to dělají ty mobky třeba? What the f... Dobrý, takže prostě teďka by se měla portnout sem, ne, sem, konečně. No. Výborně. Tak. Tohle je správná místnost, nebo není? Není. Je to tady, že jo? Jo. Kámo, já se poseru. Prostě já vůbec nejsem, za prvý dál nejsem schopný ho vůbec prostě dostat do té lokace, kam mám dostat. A pak prostě přijdu, spadnu, snu IKáčko a jsem mrtvej, ty vole. Tak je to prostě o, já nevím, o buildu, je to o nějakých rezistencích. Prostě to prostě, kámo, nemůže být takovej bullshit, jaký tohle to reálně je. Toto je reálně bed of chaos design prostě, jo. To prostě nemůže být takhle špatný boss, kámo. To prostě něco já dělám špatně. To není možný, ty vole. To nechápu, to je prostě úplně strašný tohoto fakt. Kristovi rány. Prostě hlavně ať už to kámo tyhle fakt skončí, jo, jakože normálně tohle je fakt jako jenom čistá bolest, jo. Absolutně zajímavý, jo. Ano. Pochopil jsem první fáze, že to je prostě de facto hit, hit, dodge, dodge, hit, hit, super. Ale jakoby ty vole, jo. No, zmiz, debile. Výborně. Jsem kripl, ty vole, občas to je neuvěřitelný. Neuvěřitelný. Tak co? Oh.
majestic. A hunter is a hunter even in a dream. But alas, not too fast. A nightmare swirls and churns unending. To rozhodně no, unending, kámo. Proč běžíš dolů, vole? By to zkrátil, výborně. Je to pořád ta místnost, která je vpravo, že jo? Jo. To je píča. To je píča. Prostě tak já mám stejně do kástí. Prostě stejně do kástí. To je neuvěřitelný. Prostě ty tady nemůžu dělat jedinou chybu, protože on dá stigr a pak když to dá zakázat, tak jsme prostě v prdeli, ty vole. A pak je to akorát teda o štěstí. O tom, že ta buk to tě jakoby hitne dvouma těma laserama, a nebo jenom jedním. To je prostě fakt neuvěřitelný tohle. To je fakt píčovina, úplná. Prostě já se dostanu za 6 hodin, kámo, na konec hry a budu tady 2 hodiny umírat na jednoho Mikuláše prostě, který měl padnout na první pokus, ty vole. Já si vydám se úplně jako fakt totální blázen. Prostě kdybych to, kámo, hrál poprvý, kdybych to, ty vole, třeba, já nevím, nikdy neviděl ten boss. Ten boss fight, nebo já nevím, cokoliv, prostě tak nic neřeknu, kámo. Prostě to je třeba po 15. Prostě, what the fuck? No, teďka jak jde za mnou? Petře, co děláš, vole? Výborně. Majestic! A hunter is a hunter even in a dream. But alas, not too fast. Prostě já toho naběhnu sám normálně. Ne. Ne, počkej, já to musím zjistit odsud, že jo? Ne, já jsem tady špatně dopadala, kurva do píči.
No, tak teď je to, teď se vlastně... Teď se zase rozbil celý ten point, že jo. Kurva ty vole. Tohle je taky taková úplně... absurdní věc. To prdele ty vole. Co s tím já jako můžu doprdělat, abych to spravil? Nemůžu s tím dělat nic. No. No, tak takže teď to dropne znova. Proč běží nahoru? Tak teďko je to znova port a teďko já dojdu normálně dolů. Yes. Divola, prosím tě hlavně. To si děláš prdel, on to stejně zase dokástil. To prostě není možný do píči. No, teď to prostě bylo lucky. Poslouchej. Jsem zdravotně naprosto v pořádku. Chci ti jen říct, že jsi skvělý muž a vážím si toho, co pro nás děláš. Pytle, děkuji. Dobrej troll, kámo. To prdele. To je možný do prdele, pojď. Vážně? Vážně, kámo! Já ho fakt musím dobít tu pistolí, prostě toho kreténa. Drž píč normálně. Tak mi to prdele. Kristové rány. Tohle bylo kámo fakt neironicky strašný, jako. Já si úplně kámo říkáš prostě jako proč ty vole. No. Tak vidím to chat, takže budeme asi zavetnout, se budeme spát. To asi není úplně špatný plán, ne? Co myslím? Co myslíte?
Pokud se mi podaří se odsud dostat konečně, tyva nějak. Jako jakkoliv třeba. Já se musím vrátit zpátky touhletou arénou? Jo. Tak teďka to je doleva, že jo? Jo, a tudy. Počkat, a teďko kudy? Moment, what the fuck? Zpátky nahoru? Kámo, a dost, ty vole. Prostě nemůže být do prdele, nemůže třeba tam lhajít pryč, když už ten týpek je mrtvej. Tak aby tak těžký to prostě udělat, ty jo. Prostě, no jasně, ještě mi kámo dej ten rapid poison třeba, ne rovnou. Poslouchej. Jsem zdravotně naprosto v pořádku. Právě jsem zjistil, že porodní bolesti mohou mít i chlapy Ever. No to rozhodně kámo, protože vždycky ženská bolí, tak je to vždycky ženská roky, tak je to bolest, ano. Jo, jasně. A tady je takový normální most, už ho vidím. No. Tak a tohle to je ten poslední, tohle je ta poslední lanterna před Vetnurs, že jo? Mám pocit. No, takže... Prostě jdeme all in, nebo to se zabít teďko už, no. Mně tady chybí jeden chunk, jo. To pytle vážíme, tady chybí chunk jeden. No a tady jedna, vlastně damage máme dost. Welcome. What is it you did? Very well. No. Funguje proti tý vetnu se vlastně reálně vůbec něco? Tak tak přemýšlím nad tím. Jako na ní prostě reálně funguje třeba úplně všechno, že jo? Bolt, no, takže to je prostě úplně... easy business. Tak, pojďme. V kolika si procentech, to je kamera třeba 95 tohleto no, možná klidně ještě dál. Já bych takhle klidně mohl třeba jakoby zabít prasata. Třeba fakt jdu v kuse. Jo, tady, počkej, tohle je Bloodstone chunk? Aha. Ne, to je Bloodstone, to je desítka, že jo? No, tady jsou ty, že jo, asasíni. Ty skipnem. Bloodrock, tohle je, počkej, takže to je Bloodrock. No, to je jedno. Tak. Já ho nabijím asi na tuhletu bandu, co tam je teďka, že jo. Ale chlapi,
Jak se máte? Mám pro vás oponenty. Vážně? Ty vole, kámo, děláš si píču ze mě. Dobře, tak to jsem jako fakt jako reálně neočekával tohle teda. Jako čekal jsem damage, ale ne jako takový damage teda. No, to byl kámo, to je jakoby těžce profibej tohleto, no. Tak, ale se musím kámo zorientovat, toto je taky nějaká zkratka, tohleto je, jo, to se pamatuju, tohleto je do toho middle, jak se to kurně jmenuje, do toho middle patra, kde je, to je výtah Marko, ne, to není výtah Marko. To právě že ne, Vetnursa je tady za tímhletím, nahoru. Počkej, jak to že je? A kam dáme tohle? No, takže ten bídek se musíte otevřít až později, že jo? No, to jsem myslel. Teď jsem si úplně říkal, proč to tady umírám, že jakože... Kámo? Tady se mi třeba normálně nikdy nestalo, že by mě tady nabrali ty divočáci normálně. Aha, Chunky. To si děláš, prdel? What? Kámo, doslova vždycky to dopadlo tak, že jsi vzal ty vepře, že jsi natáhnul na tu skupinku. Já to možná dělám ze špatný strany, ty jo. Prostě vždycky si jakoby natáhnu na tu skupinku těch asasinů a to pak fightěli spolu, že jo. No a já se teda budu aspoň vylepšit tu zbraň. Jestli to vůbec mám jako z čeho. Jo, mám spoustu. No? 9, výborně. A tady promiňte třeba ten zbytek. Tak a můžeme jít. Nejsem už udávanej, nejsem kam udávanej, jsem otrávený. A to mi se jde daleko víc prostě. Protože bohužel to na mě asi jako je na streamu vidět a fakt mě to sere. Fakt mě to sere prostě, protože jakoby jsem zase v té samé situaci, kterou jsem u Bloodborne vždycky prostě, jo. Nechápu to. Prostě fakt si připadá, že bych nemá hrát Dark Souls 2 prostě, jo. Z nějakého divného důvodu. Prostě úplně proč? Dá se ty blue elixíry někde potom koupit, nebo to je jakoby limited věc? Jen tak mezi náma. Za insidery. Tak, tady by měla být nevěsta někde před náma.
Tak a teď mě zajímá ta lokace. Jo, tady ještě bedna. No, tohle prostě normální vyjal. A tohle je ten výtah k Mergo, jo? Yes. Počkat. Takže tady jsou dva výtahy? Chápu to správně? Jak to, že ho kámo nevidím? Tady je? Jo, tady je. Aha, jasně. Fajn. Kámo, really? Prostě, jakože fakt really, prostě... Kámo, z nabíklených let, tak výtahy, prostě fungují jako normální výtahy, kámo, ty vole. A ne, prostě tady tyhle ty mrtky, vole, kámo, prostě musíš přijít, vole. Sidestepnout, vole, odskočit, vole, a fungovat, vole. Tak. Tohle myslím, že vám jakoby značí ten bad ending vždycky. Když mám to možná akorát, to je možná akorát kosmetický tohleto. No tak pojď vole. Zatančíme si. Hity? Od kdy? Nightmare, jo. Počkat. Ok, tak to jsem kamo taky nikdy v této fáze nevěděl třeba. Mazec? Dobře. Kámo. Výborně.
Ta doba se dá zrušit, no já vím, akorát jsem právě zapomněl na to, jak se dá zrušit, ty vole. Poslouchej. Jsem zdravotně naprosto v pořádku. Čus, Cloud, jak se máš? To záleží na tom, jak dopadne tady ten pokus, no. Tohle byla hrozná blbost, a takhle je ta tma, jo. A znova, jo. Ty vole. To píče, kámo. Prdele, Petře, co děláš, prosím tě? Poslední vy, ale jo, really. Ty píče, já jsem idiot, to se děláš fakt prdel. Ono to má fakt damage, podle toho jste od ní daleko, jo. Neuvěřitelný. Fakt neuvěřitelný, kámo. Prostě já jsem tak odpadní hráč, že mě prostě mě fakt porazila, fakt mě teďko porazila Vetnurs normálně. Prostě já jsem nikdy neviděl nikoho, koho by dokázala ta tempo zabít. Nikdy jsem to, kámo, neviděl. Neuvěřitelný, prostě nemá fakt. Prostě i kdybych doslova měl, kámo, mít třeba... kde je ten výtah? Na té druhé straně, že jo? Za tebou? No a to je jiný výtah, ne tamhle. Počkej, tam je jeden výtah a tohle je druhý výtah. Ty král, to je neuvěřitelný. To prdele. Počkat, co? Tohle je ten druhý, jo. Cože? Prosím. Jak? To je kámo, a to se mají možný. Dost. Prostě můžu ti dát třeba aspoň dva hity tohletou debilní zbraní. Děkuji. Tak, teďko jenom je procházka. Ne.
Já se zblázním. Do prdele, kámo. Vlastně to mám tak malý range? To se to má není možný do píči, ne? Prostě k ní přijdu a dám jí ránu a to je celý, že jo? No. Počkej. Zrušil jsem to? Nezrušil. Jak je to možný, že jsem to podal... Aha, jasně. A je klid najednou, jo. Moment. Ty vole, já to nemůžu přitisnout nightmare fázi. Kámo a dost. Kámo, jsem od ní 2 metry. Co to je za abilitu? To byl normální teleport, to je všechno, jo. Dva, a to je všechno, jo. Chyba, velká chyba, jasně. Kámo, a dost. Ty pičo, tak tohle bylo close jako svině. Výborně! Počkejte, že i tak se mi z toho nevytáhnu si nightmary. Počkej, tak možná, že jo? Ne, takže ne. Ty kamo, tak kolik z tygrů by se jako chtěla? Kámo, to není možný prostě. Výborně. Skvělý. Pojď sem. Výborně. Tak. Ah,
Na, vem si to prosím tě. Stůj na místě! Kristovi rány! Kámo, to je taková šlapka. Děkuji. Bože můj, ty vole. Nightmare Slane. Yes. Kámo, myslím, že to půjdu ukončit normálně teďko. Myslím, že chce kámo vyhrát ten jeden ending, který jsem ještě pořád neviděl. Good hunter. You have come. Teďko na Eirensky normálně. Dawn will soon break. This night and this dream will end. Gammon awaits you at the foot of the great tree. Farewell, good hunter. Já se aspoň kámo jdu podívat na ten jeden ending, který jsem ještě snad nikdy neviděl. Good hunter, you've done well. The night is near its end. Now, I will show you mercy. You will die, forget the dream, and awake under the morning sun. You will be freed from this terrible hunter's dream. Farewell. My keen hunter. Poprosím nějaký F-ka do chatu. Tak, já se aspoň podívám na tu animaci, kterou jsem nikdy ještě neviděl normálně. On tady vlastně German prodlouží tohleto obětí ten Hunter's Dream, že jo? Ano, reálně se vlastně nezastane, přesně tak. Ty krása, tohle je vizuál úplně šílený. Holy shit. Doufám, že za ty endingy jsou jako aspoň achievementy, kámo. Počkat, co je tohle? What the fuck? Co to je za cutscénu? Ok, kámo, tak to docela vůbec nechápu teď kolorově. What the hell? On tě osvobodil, ale jak mě osvobodil, teď mě zabil. German mě zabil právě kvůli tomu, aby prodloužil hon. Tohle se kámo zdá, tohle se spíš kámo zdá jako ten reálný good ending. Jarem Sanaris. To wow. Tento ten ending jsem fakt normálně ještě neviděl.
Zavel tě ve snu, aby ses probudil. Ale to má být metaforický sen, to není jako reálný sen, chápeš? To je zvláštní. Já se kámo podařilo za jeden den dohrát Bloodborne, ty vole. Fakt nechápu, teda. Neuvěřitelný. Celá hra je ve snu, ale kámo, to je úplná blbost, ty vole. Doslova, a Moon Presence ovládá realitu. A true ending je o tom, že ty zabiješ Moon Presence. A na základě toho osvobodíš ten svět od nadvlády Old Godů a ty se stáváš Old Godem. Chápeš? Tohle je úplná blbost, to nemůže být žádný prostě jakoby vzbuzení se ze sna. Ta hra není sen, tohle to je jejich realita. To dává smysl přece tohleto. To maximálně, že by to kámo nebylo jako třeba, že by to nebylo kánon tohleto. V nějaký jako hrozný teorii, tyjo. Ty bláho.